Radio. Tak a teďka se jukneme, co vévodí bestsellerům knižním. Je to kniha Blanky Milfajtové, což byla obyčejná holka, která chodila do práce, která ji nebavila, žila ve vztazích, který nebyly dobrý a nebyly fajn. A začala o tom pochybovat, jestli ten život jako skutečně takhle má být. A prostě jednoho dne si řekla, že na to prdí. Normálně opustila práci v kanceláři, ukončila nefunkční vztah, z velkého města se přestěhovala na Šumavu. A světe div se začala vařit marmelády. Jo, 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 No a teďka dneska je držitelkou několika ocenění za nejlepší marmeládu na světě a je šťastnou matkou dcery Elišky. A celá ta kniha, příběh opravdové vášně, tak ta představuje takové ohlédnutí nejen za tou roční marmádovou expedicí kdy dokonce s obytným vozem projela celou Evropu a kus Afriky, to je podvážná žena, a vařila marmelády z nejrůznější, na nejrůznějších místech kontinentu a taky ale nabízí příběh ohledání sebe sama. Hmm. Obsáhlá kniha je, je také, nebo obsahuje spoustu autorčinných snímků, fotografií receptů na marmelády, ale i na lokální jídla míst nebo zemí, které projela. A také přináší životní příběh Blanky Milfajtové, který dokáže motivovat čtenáře k tomu, aby se pustili do toho, po čem touží ze všeho nejvíc. Tak pokud si tuto knihu pořídíte, anebo i když si ji nepořídíte, já doufám, že... Už jste se buď pustili, nebo pustíte do toho, co v životě dělat chcete, a že budete prostě šťastní a spokojení. To je prostě nejvíc.